Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 26, 59, 15, 51, 35, 10, 62, 66, 77, 71, 43, 73, 60, 16, 67, 65, 23, 29, 50 a číslo 17. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 0, 9, 9, 7 a 4. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.